Zadní sedadla jsou samostatně nastavitelná. U některých verzí mohou být postranní sedadla vybavena vyhříváním. Každé ze sedadel je opatřeno páčkou, která jej umožňuje manuálně sklápět a vracet do původní polohy. U verze ze sedmi sedadly se ve třetí řadě nacházejí dvě sedadla, která lze složit do podlahy. Díky těmto sedadlům se do vozidla snadno vejdou dva další cestující. Přístup k ním získáte posunutím páčky na sedadle druhé řady směrem vpřed. Až se dostanete na sedadlo třetí řady, vraťte sedadlo druhé řady do původní polohy a přesvědčte se, že je správně zajištěno na svém místě. Elektrický systém odmykání umožňuje složení zadních sedadel druhé a třetí řady tak, aby vznikla rovná podlaha. Úprava zavazadlového prostoru je tedy rychlá a snadná. Vozidlo musí stát, zadní bezpečnostní pásy musí být odepnuty a stolečky na zadní straně předních sedadel musí být sklopené. Příkaz se zadává na klávesnici v zavazadlovém prostoru nebo na multifunkční obrazovce. Vyberte sedadlo nebo skupinu sedadel, která chcete složit, a příkaz potvrďte. Složíte-li všechna zadní sedadla do podlahy, vznikne zavazadlový prostor s naprosto rovnou podlahou a objemem 2040 krychlových decimetrů.